Takže vyrážíme na túru. Vyrážíme trošku z jiného místa. Těžko bychme to hledali. Začátek túry na Písecké skály. Naučná stezka. Tak kudy půjdeme? Takže občerstvení přímo v poledne oběd. Souhlasíš, Franto? Souhlasíš? Ze vším. Ale to by člověk neřekl. To srní homole, to je... Srní homole. Mají to být zajímavý kameny, tak jsou zvědavé, co to bude. Takže naše výchozí místo, tady se vychází na trasu na Javorník a na cestu bolestných kamenů. Thank you.
pískové sochy v písku. Sochy jsou z písku. Je to v písku a je to u starého kamenného mostu. Úplně super záležitost. Dějiny města a chodníků. Městský ostrov. Restaurace na ostrově. Městský ostrov, kouzelné místo, uprostřed řeky, k tomu vedla lávka.